Krásný dobrý večer, dámy a pánové, jak jste slyšeli, vítáme vás na vyhlášení nejúspěšnějších sportovců, v tomto případě Prostějovska za rok 2012. Rok nám ještě neskončil, ale už tady máme to vyhlášení. Já se jmenuji Ondřej Králtoška a dnešní večer vás budu provázet s tím, že na začátek musím představit pořadatele, spolupořadatele, partnery a další. Takže pořadateli jsou Dekano RNG SRO, Deník, okresní sdružení ČSTV Prostějov, generálním partnerem je Starlife, hlavním partnerem je Česká spořitelna a pak tady máme plno dalších partnerů a sponzorů, kteří se podíleli na této akci, které vidíte vlastně tady na těch banerech, případně tady na těch velkoplošných nebo větších televizích, které jsou u pultíku, takže se o to určitě podívejte. Na začátek, ještě než úplně začneme, tady mám takové technické připomenutí. Vidíte, že je tady několik mikrofonů. Jeden si držím já v ruce, další dáme na druhé straně, jeden je tady uprostřed. Jsou to mikrofony, které jsou připraveny pro některé z vás, ať už to budou předávající nebo sportovci, kteří budou oceněni. Sice je tady ocenění hodně, já to vždycky počítám na stránky, mám 6 stránek A4 všech sportovců, povídání o nich a tak dále. Vychází mi to zatím asi na 3 hodiny, na 3hodinový program, jo? Ale já doufám v to, že to bude rychle, že třeba se vás nebudu ptát na nic extra, nebudu vás nutit chodit na tu druhou stranu a že to stihneme za třeba 2 hodiny nebo ještě trošku méně, podle toho, jak rychle budete chtít přebírat ty jednotlivé ceny. Tak a je tady rok samozřejmě 2012, který se chýlí ke konci. Prostějovsko má takovou jednu výhodu, že oproti všem ostatním městům v České republice, kde se vyhlašují nejúspěšnější sportovci okresů, se v Prostějově vyhlašují ještě v daném roce. To znamená, že někteří sportovci třeba ještě na závěr roku udělají nějaké úspěchy, ale ty si pak vyhlásíme zase až v roce 2013. No a vzhledem k tomu, že to byl rok 2012, což byl olympijský rok, a všichni jste určitě sledovali olympijské hry v Londýně, tak a sledovali jste, že to zahajovací řeč měla Královna, pak tam byl samozřejmě Jacques Rocq, který předsedal Mezinárodního olympijského výboru, který zahajoval také a ukončoval ty letní olympijské hry, tak podobně i tady v Prostějově budeme mít takové zahájení a tím mužem, který to zahájí, bude primátor města Prostějov, pan Miroslav Pišťák, kterého si dovolím pozvat sem na pódium. Můžete mu zatleskat samozřejmě. A podobně jako Jacques Rocq, on může zahájit tuto dnešní akci. Mezi náma, já nemám rád, když se mě svítí do očí, protože já na vás nevidím a když někomu chci pěkně pohovořit, tak chci také ho vidět. Můžete ta světla stlumit? Děkuji. Dámy a pánové, vážení sportovní přátelé, říká se, že město Prostějov je město sportu, ale já dneska nechci hovořit jenom o městě Prostějově, byť jsem jeho primátorem, chci hovořit o okresu Prostějov, protože okres Prostějov pořád ještě existuje. Je pro mě milou povinností, že mohu tento slavnostní podvečer zahájit. A je také mou milou povinností vám sdělit, že vás velice zklamu, protože nebudu mít dlouhý projev, byť jsem několikrát už řekl, že začínám být trochu podivným člověkem, protože se mně moje vlastní projevy začínají líbit. Ale nechci vás hodně zdržovat, protože pořád jsem se ještě nezbavil určitého nachlazení, takže nebudu dlouho mluvit, abych nepřišel úplně o hlasitky. Víte, jak to je? Politik se mimo jiné živí tím, že mluví, a kdybych přestal mluvit, tak pak už platí to, co jsem tak trošku avizoval, že bych definitivně skončil. Ale ať se vrátím k tomu, proč tady dneska v Prostějovském divadle jsme. Když se podíváme na výsledky sportovců, kteří sportují na území nejenom našeho města, ale i toho okresu, tak všichni si začínáme možná daleko víc uvědomovat, kolik těch lidí je a jakých sportovních výsledků dokázali dosáhnout. Protože my možná někdy přes příliš, i když zaslouženě, dáváme důraz na ten vrcholový sport a málo si uvědomujeme, že ani ten vrcholový sport by možná nebyl, kdyby nebylo těch stupínků, po kterých ti nadaní hoši a nadaná děvčata stoupají, až konečně vystoupají k těm stupňům nejvyšším. Takže
ještě jednou vítám vás v Prostějovském divadle, děkuji, že taková akce tady je a nám všem přeji, abychom se dobře bavili a zejména, abychom hodně vnímali a dlouho nezapomínali na to, co nám v podobě těch dosažených výsledků ti sportovci a sportovkyně dokázali udělat v průběhu toho roku za radost. Takže ještě jednou rád vás vidím. Děkuji. Primátor města Prostějova, pan Jaroslav Piška, děkujeme za tenhle začátek, jinak tak, jak bylo rozsvíceno v sále, viděl jsem samé krásné tváře, usměvavé, teď už můžete zasnout, už by toho bylo na mě moc, tady samozřejmě v tom sále. A ještě taková další technická, teď když se bude předávat, tak ti předávající přijdou třeba sem tady ke mně a ti ocenění, prosím, aby chodili také do prostředka, aby také si užili to, o čem tady hovořil pan primátor, to znamená svícení světla do očí s tím, že vůbec nevidíte do sálu, takže abyste to také zažili. Pojďme na vyhlášení první kategorie. Kategorie kolektiv mládeže. Ano, začínáme kolektivy a kolektiv mládeže. Předávajícím bude člen výkonného výboru okresního sdružení ČSTV, pan Karel Vysloužil. Dobrý večer. Jinak taková zajímavost vlastně ještě na Prostějovku je ta, že máme třeba kolektivy nebo jednotlivce a že je to nižší a vyšší část, takže to znamená, že se vlastně vyhlašuje v některých kolektivech jakoby dvakrát, třetí, druhé, první místo. Já to tady v těch svých materiálech mám napsáno obráceně 1, 2, 3, takže kdybych někdy začal vyhlašovat to první místo a na třetího a druhého jsem zapomněl, tak mi to prosím odpuste. Každopádně teď tedy na třetím místě v kategorii kolektivu mládeže v té nižší kategorii máme atletky AC Prostějov, třetí tedy družstvo mladších žaček. Už vidím, že nám tam přichází, což je skvělé. Jako první si tady užijí tedy těchto prken, která znamenají svět. Pojďme do prostředka, poprosím pana Vysloužila, aby předával cenu. A mezi tím, co bude předávat cenu, tak připomenu, že jsou to tedy atletky, které byly na prvním místě v krajském přeboru mladšího žačstva. Když tam už vypadají jako minimálně starší žákyně, ale jsou to ještě mladší žákyně. Tak, gratulujeme, děkujeme, můžete si sednout. Na druhém místě se umístilo samozřejmě opět družstvo mladšího žačstva, což bude ŠSK Brodek u Prostějova. Učení sportu, tady mají školní sport, takže to samozřejmě budou takové ty klasické školní aktivity, které tam probíhají. A zatímco pan Vysloužil bude gratulovat a předávat ocenění, tak připomenu, že mladší žačstvo druhé až páté třídy základní školy patří dlouhodobě k nejlepším kolektivům v rámci okresu v celoroční soutěži o putovní pohár senátorky Boženy Sekaninové, kterou tady mimochodem budeme také mít za pár chvil na pódiu, tak 3krát po sobě obhájili prvenství, takže velká gratulace ŠSK Brodek u Prostějova. Děkujeme. A teď už tady jdeme k prvním místu, samozřejmě té kategorie kolektiv mládeže nižší, což je tým fotbalistů Sokol Čechovice, družstvo starších žáků. Také úsměvové tváře, ono to je také tím, že člověk, jak mu to svítí do očí, tak mu nezbývá nic jiného, než trošku mouřit a to vypadá, že se usmívá. Tak, zatímco tady budou pánové dostávat cenu a budeme gratulováno, tak připomenu, že v sezóně 2011-2012 se tomuto mužstvu Sokola Čechovice u starších žáků podařilo zvítězit v krajském přeboru, získali 67 bodů, porazili mimochodem Zábřeh v tom rozhodujícím zápase. No a v letošním ročníku se drží tým na druhém místě v mladších dorostencích KFS Olomouc, kde má ztrátu na vedoucí Molenici pouze jeden jediný bod. Tolik tedy informace, které byly, když jsem dostal tyto materiály. Už jste ten bod stáhli, nebo ne, stačí zavrtět hlavou, případně zatím nestáhli, ale slibují, že stáhnou. Takže potlesk pro družstvo starších žáků Sokol Čechovice.
část kolektivu mládeže a teď ta druhá část a jdeme tedy k těm kolektivům mládeže vyšším, což by už tady měl být spíš tedy dorostenci a možná tady starší. Na třetím místě máme nohejbalisty Sokolu 1 Prostějov, družstvo dorostu. Výborně, sedl klidně do těchto míst. Pan Karel Vysloužil vám opět předá ocenění a já připomenu, cože se stalo v tom roce 2012 ve vašem sportu a s vaším týmem mistrovství České republiky. To byl váš souboj, kde jste skončili na druhém místě v extralize, také mají druhé místo ve dvojicích, v českém poháru první místo. Nohybalisté byli v roce 2012 opět nejúspěšnějším oddílem v České republice. Ze všech soutěží se vraceli s medailovými místy, 3 hráče byli v širším výběru juniorské reprezentace. Takže potlesk ještě jednou pro nohybalisty Sokol 1 Prostějov. Tak a jdeme k druhému místu v kategorii kolektivu mládeže vyšší, což tentokrát získávají cyklisté SKC Prostějov družstvo mládeže SCM. Všimněte si toho, že cyklisté jdou takovým váhým, rozvážným krokem. Já si vzpomínám, když byly olympijské hry v Sydney, tak tam třeba Pavel Uráč, ten dráhový cyklista, dokonce i po olympijské vesnici jezdil na kole. A bylo to kvůli tomu, že na kole se používá určitý druh svalů a nechtěl si to ničit tou chůzí. Takže pánové také přichází pomalu, tak aby si neničili to svalstvo, byť tedy samozřejmě nemusí jezdit především dráhovou cyklistiku. SKC Prostějov cyklisté mají první místo v hodnocení sportovní center mládeže cyklistiky za rok 2012. Tohleto družstvo je tvořeno z žáků, kadetů a juniorů a všichni závodníci se podíleli na výborném výsledku na mistrovství České republiky. Proto jsou tady na druhé pozici. Potlesk pro družstvo mládeže SKC Prostějov. A jdeme na to první místo v kategorii mládeže vyšší a to získávají hráčky minikošíkové OP Prostějov družstvo dívek. Tak oni skromně seděli až úplně vzadu, ale už jsou také tady. Vidíme jednu dívku a jednoho muže, který se určitě podílel na tom výsledku také. Pojďte takhle doprostřed, ať je na vás pořádně vidět. Tak a zatímco tedy opět dostáváte ocenění, tak připomenu, že právě tohleto družstvo dívek OP Prostějov minikošíkové získalo první místo na mistrovství České republiky minibasketbalistech zřejmě ročníků 99. Tady jsou to mladé dívky. Nechce z vás někdo k tomu něco říct, tomu? Kdybyste mohl, jestli tam dosáhnete mikrofon až nahoru, tak byste mohl. Já jenom k té minikošíkové, chápu, že tady na Prostějovsku to všichni znají, tak jen se chci zeptat, protože to tak neznám. Minikošíková, trošku vysvětlete, co to je, háže se na koš ve stejné výšce, jako je klasický basketbal. To byly vlastně starší minižečky a tam už je koš stejně vysoko jako v dospělé kategorii, 3 metry a 5 cm vysoko. No, je to tedy vysoko. Pro vás, protože jste hodně vysoký, to je asi docela snadné dát koš pro tady dámu. Jak vysoko vyskočí ty dámy? Nemusím třeba tato vyskočí 1,50 m po výšky, že jo, taky tam ten balon takhle dá do toho koše dovnitř, ale jak to u těch dívek je, dokáže tam doskočit a třeba se dotknout obroučky? No, zatím je skákat učíme, ale i většina žen nedoskočí na obroučku. No tak třeba se jim to povede v těch následujících letech. Děkuji, to bylo družstvo dívek OP Prostějov minikošíkové, které vyhráli to první místo na mistrovství České republiky. Gratulujeme. A v tuto chvíli také děkujeme panu Vysloužilu, členovi výkonného výboru Okresního sdružení ČSTV za to, že předával ceny těmto kolektivům mládeže. Tak a na začátek, vlastně teď jsme na konci první A4, takže už si to můžete počítat, jak to vychází s tím časem. Dnes mimochodem i kvůli deníku, který má uzávěrku, myslím, v 19:30, je třeba tuto akci zrychlit, protože ty informace o tom, kdo vyhrál, budou tam fotky a další věci, tak ty budou už, myslím, zítra v deníku, takže 19:30 je pro nás ten live. Dobře. Tak,
my si odpočineme, na řadu přichází doprovodný program. V tomto doprovodném programu využijeme právě mikrofon, který je uprostřed, což může mnohým, třeba na začátku řekne si, přijde nějaké malé děcko, které tady bude do toho zpívat, nebo něco podobného. Každopádně přijde člověk, který hraje na kytaru. Je to kytarový virtuos, mimochodem pedagog, také vyučuje na kytaru, zpívá v 5 jazycích, teď nedávno vydal své CDčko, možná ji budete znát, zpívá takové španělské, italské rytmy, nebo italské písničky, srbské, takový srbsky, zpívá česky a tak dále. Tento člověk má velmi zajímavý a kladný vztah ke sportu. Určitě by to udělalo radost týmu Sokola Čechovice fotbalistů, protože tenhle ten člověk, který sem přijde, byť na to třeba teď už nevypadá, tak hrál za Partizán Bělehrad, byl v reprezentaci Jugoslávie ve fotbale, hrál také v České republice za Bohemians pražskou. No a teď bude zpívat jednu písničku. Ti z vás, kteří poznají, z čeho to je, tak si to zapamatujte a až pak dohraje a já pak přijdu, tak si vás vyzkouším, jestli jste poznali, jestli víte, cože to je za píseň. Každopádně teď nám tady přichází zahrát a zaspívat kytarový virtuos Zoran Gajić. Dobrý večer. Chcem vás všechny pozdravit a říct vám, že mi je dneska veľká časť, co môžu tady hrať s vami. Venku sneží a ja sa budu snažiť masno sa svojou hudbou pošlem trošičku slnce. Ďakujem šílekrát. Cosa de que
to byl Zoran Gajičí, muž, který vám tady zahrál. A teď otázka, která směřuje do publika, jestli víte, co to je za píseň, já to tady mám napsaný. Případně, ano, že zaslechl jsem Zorro, dívali jste se správně na film Zorro, a tato píseň se jmenuje El Mariachi, a je to tady z tohoto filmu, dámy určitě budou vzpomínat na Antonia Banderase. Tak, pojďme na vyhlášení další kategorie. Kategorie jednotlivec mládeže. Od kolektivu mládeže tady přecházíme k jednotlivcům. Opět tady máme vlastně takové dvě části, jednotlivec mládež nižší a jednotlivec mládež vyšší, tedy asi mladší, starší v tomto případě. Tu první skupinu bude předávat paní Kateřina Slouková, šéfredaktorka Prostějovského deníku. Přichází z zákulisí, můžete takové blíž dřevě, a si můžete pohlédnout. A v tomto případě tady budeme mít všechny tři oceněné společně na pódiu, tak by pak měli společnou fotku a mohli se tím třeba chlubit. Na třetím místě v kategorii jednotlivců mládeže, v kategorii mládež nižší, se místila atletka Michaela Přikrylová. A zatímco přichází, tak já rovnou vyzvu i další oceněnou atletku a bude to Tereza Slavíková. A vítězem této kategorii se stává opět atlet Lukáš Bílý, což taky tady s námi na pódiu. Tak máme společnou fotku. Mimochodem, všimli jste si, že vlastně tuto atletky jsme tady měli, minimálně tedy Michaelu Přikrylovou, protože ona tady byla, myslím, za atletský tým AC Prostějov. Jen připomenu, že v krajském přeboru byla dvakrát první běhu na 60 metrů překážek, ve štafetě 4x60, je platou členkou, je reprezentantkou Olomouckého kraje, to je ta dáma, která je z našeho pohledu nejvíce vlevo. Pak tam máme Terezu Slavíkovou, která má první místo v krajském přeboru ve skoku dalekém, osobní rekord 473 cm. Tak, jinak druhé místo v běhu na 100 metrů překážek, třetí místo v běhu na 200 metrů překážek a je to nejvíce bodující závodnice tohoto družstva starších žaček. Pak je tam jediný muž, tedy Lukáš Bílý, opět AC Prostějov, atlet, který má na mistrovství České republiky, má 7. místo v běhu na 15 metrů, v krajském přeboru má dvakrát první místo v běhu na 100 metrů a 200 metrů překážek. Doufám, že jsem to všechno řekl správně. Tak a chce někdo z vás něco říct do mikrofonu? Já si nemyslím nějakou otázku případně. Ne, dobře. Jste všichni tak skromní, nebudu vás trápit. Děkuji, potles pro 3 nejlepší jednotlivci mládežnější, Michaelu Přikrylovou, Terezu Slavíkovou a Lukáše Bílého. A také samozřejmě děkuji předávající, což byla Kateřina Slouková, šéfredaktorka Prostějovského deníku. Právě tohoto deníku, který zítra bude mít všechny výsledky uvedeny na té zřejmě sportovní stránce a jak jsem říkal, trošku nás tlačí časově, aby to skončilo brzy, aby se v 19:30 to mohlo dát do tisku. Půjdeme na tu druhou část jednotlivců mládeže a předávající v tomto případě bude náměstkyně primátora města Prostějov paní Ivana Hemerková. Dobrý večer. Dobře, tady máme návštěvy z nejvyšších míst. A opět jdeme od toho 3. místa do 1. s tím, že opět tady ti sportovci potkají společně na pódiu. Na 3. místě se umístila závodnice, která jezdí krasojízdu za TJ stavební stroje Němčice Adéla Přibylová. Na druhé pozici se umístil muž, který jezdí na vodních skútrech za ČZAVS Tomáš Havlín. Vítězem v této kategorii se stal cyklista SKC Prostějov Matouš Hynek. A já budu řeknu ty výsledky, takže Adéla Přibylová, která dostávala cenu jako první, ta jezdí krasojízdu na mistrovství České republiky juniorů, má 3. místo, na mistrovství České republiky, že také 3. místo, vyhrála mistrovství Slovenska, v Německu ve Wormsu byla dvakrát na prvním místě přeborující kraje a absolvovala celkem 14 úspěšných závodů. Pak je tam Tomáš Havlín, který jezdí na vodních skútrech, na mistrovství světa má 4. místo v kategorii skištok junior, ski limity junior, 5. místo v novice limity, 11. místo v novice štok a další skvělá ocenění. A pak je tam ještě Matouš Hynek,
cyklista, který na mistrovství České republiky ve stíhačce jednotlivců získal první místo. První místo má, myslím, v bodovacím závodě dvojic, ve stíhačce družstev, v časovce družstev na silnici, v olympijském sprintu, druhé místo v bodovacím závodě jednotlivců a v dalších kategoriích. Jinak na základě dosahovaných výsledků jak v domácích soutěžích, tak i na mezinárodních závodech byl nominován do reprezentačního družstva juniorů České republiky. Tak a já bych zrovna tedy Matouše Hynka poprosil, aby přešel tamhle k mikrofonu. Rád, říkal. A mám teda první dotaz. Říkal jsem, doufám to správně to jméno. Matouš Hynek je příjmení, aby nedošlo třeba k mýlce, že se jmenujete Hynek a Matouš. Matouš je jméno. Jo, tak to bylo dobře. Jinak ta cyklistika. Zmiňoval jsem všechny ty výsledky. Dá se říci, že vlastně ve všech kategoriích nebo ve většině kategorií jste buď na prvním, maximálně na druhém místě. Tyhle ty všechny kategorie patří do takového toho cyklistického omnia, že se jezdí prostě vlastně všechno jakoby dohromady. A v té dráhové cyklistice, ještě připomínám, že to je dráhová cyklistika, není to krasojízda. A která z těch disciplín je pro vás taková nejpříjemnější, kterou máte nejraději? Asi ten stíhací závod, ten výsledek byl nečekaný na mistrovství republiky, ale díky tréninku se mi povedlo dosáhnout. Jinak já jsem tady před chvílí zmiňoval Pavla Buráně, samozřejmě ten už zřejmě nezávodí, tady myslím, že už nezávodí, ale kdo je takovým vaším vzorem? Třeba nemusí to být ani z České republiky, třeba stačí jméno z ciziny, kam byste se třeba i rád dostal, kdo jste sledoval třeba v televizi na olympijských hrách? Obdivuji italskou cyklistiku, ale mým vzhledem je francouzský závodník Sylvain Chavanel. Tak budeme držet palce, abyste se jednou dostal na podobné příčky, které má on. V tomto případě tady Matouš Hynek a samozřejmě všichni tři ostatní můžeme zatleskat. Adela Přibylová, Tomáš Žadý, Matouš Hynek. Děkujeme a děkujeme také paní náměstkyni primátora, paní Ivaně Haderkové za předání těch ocenění. Tak, už za sebou máme tedy druhou kategorii, ale ještě ani nejsme v druhé polovině, už jsme v druhé polovině strany číslo 2, takže to jde docela rychle. Pojďme tedy na vyhlášení kategorie další. Kategorie rozhodčí. Co by byli sportovci bez rozhodčích, co by byli bez funkcionářů, mimochodem tuhle kategorii tady také budeme mít a samozřejmě další, kteří se kolem toho sportu pohybují. V tuto chvíli tedy budeme mít celkem 3 oceněné v této kategorii rozhodčí. Předávající bude zástupkyně okresního sdružení ČSTV paní Jiřina Kučerová. Dobrý večer. Tak a prvním oceněným v této kategorii je muž, který dělá šachy za SK Prostějov, pan Karel Virkler. Sice se tady ty ocenění potkají všichni na pódiu, ale zatímco bude dostávat tu cenu a bude mu gratulováno, tak připomenu, že je dlouholetým rozhodčím, trenérem a funkcionářem šachu, rozhoduje oblastní soutěže Olomouckého kraje, krajskou soutěž, regionální soutěže v Prostějově, aktivním organizátorem a propagátorem šachu. Na druhém místě se, Na druhém místě se umístil biatlonista nebo rozhodčí biatlonu za klub biatlonu Prostějov pan Antonín Bůžek. Tak a zatímco bude předáváno ocenění, tak připomínám, že je dlouholetým zkušeným rozhodčím biatlonu první třídy v klubu biatlonu Prostějov se věnuje organizaci a přípravě již 18. ročníku regionálních závodů v letním biatlonu ve Zdětíně a 6. ročníku z běhu ve Skalce. U obou závodů je navíc jejich spoluzakladatelem. A na prvním místě v kategorii rozhodčích máme muže, který je rozhodčím ve fotbale, tedy v Kopané, Antonín Hrubý. S fotbalem pan Antonín Hrubý začínal v 6 letech v Sokolu Lipová, prošel v tomto oddíle všechny věkové kategorie. V roce 1986 byl vybrán jako talent Drnovicemi, no, je to tak, s tím, že zůstaňte tady všichni, pánové, ještě neodcházejte. Trenérské práci se věnuje od roku 1989, pracuje zároveň jako trenér mládeže.
dosáhla s touto mládeží tedy několika úspěchů na krajské úrovni a v okresním fotbalovém svaze Prostějov. Jinak tedy samozřejmě rozhodčí ve fotbale a já bych poprosil pana Antonína Puška, aby přešel k mikrofonu, protože mám na něj takový krátký dotaz, ale jenom velmi krátký, protože biatlon je to takový zimní sport, vy hlavně organizujete ty letní biatlony. Takže k tomu zimnímu sportu. Teď se blíží mistrovství světa biatlonu, které bude v České republice v Novém Městě. Chystáte se tam, budete fandit nebo budete dokonce dělat třeba rozhodčího? No tak já osobně jako rozhodčí tam fungovat nebudu, ale za klub biatlonu taková výprava se toho zúčastní jako diváci, protože nemáme tu výkonnost, abychom byli nominováni. Ještě v rychlosti probíhá nějakým způsobem příprava těch sportovců na letní biatlony a na zimní biatlony? No je odlišná, protože v tom zimním biatlonu, což je v podstatě biatlon a varianta je ten letní, tak tam je nutno zvládnout ještě techniku běhu na lyžích, kromě té střelby. A to je náročné a v našich podmínkách je to trochu komplikované z důvodu sněhových podmínek. Jinak třeba biatlonu jsme viděli, že se i třeba některým českým sportovcům tehdy podařilo střílet na vedlejší terč, vystřílet tam část nábojů. Stává se tohleto i v letním biatlonu třeba při těch závodech, které organizujete nebo kde jste rozhodčí? Že třeba přiběhnou na střelnici a teď si spletou terče a střílí někam jinam. No stane se to, a tak to je chyba toho závodníka samozřejmě. A vy jako rozhodčí třeba nemůžete v tu chvíli upozornit? No rozhodčí to musí postřehnout, to musí registrovat. Ale upozornit toho závodníka třeba nemůžete, jenom si zapíšete na střelí vedle, tak nás škrtáme. Ono tady je strašně špatně slyšet, nebo slyšet takhle v sále. Když ten závodník přiběhne na střelnici, střílí do jiného terče, můžete ho upozornit na to, že střílí jinam, nebo jenom si to zapíšete a tím to pro vás skončí. Ten závodník si vybírá stanoviště sám. Tam je určitý počet volných stanovišť střeleckých a on si je vybírá. No, Takže mu to neříkáte, to jsme chtěli slyšet, takže na to si dávejte pozor, vy biatlonisté, kteří děláte biatlon. Děkuji všem rozhodčím, kteří byli tady ocení, tedy Karlu Větlerovi, Antonínu Hučkovi i Antonínu Hubénu a děkuji také předávající zástupkyni okresní rozhodčí ST, Jiřině Kučerové. Tak, další kategorie za námi, i když jsem hovořil o dalších lidech, kteří se pohybují kolem sportu a bez nich to nejde. Předávajícím v této části kategorie, a tak si nejprve řekneme, která tam kategorie je. Kategorie zasloužilý funkcionář. Ano, funkcionáři, bez nich to prostě nejde. Ono to tak trošku mnohdy směřuje k tomu, že člověk občas na ty funkcionáře nadává, ale bez nich to mnohdy nejde. Oni jsou třeba i lobbysté, dokáží vyjednat skvělé podmínky pro ten svůj sport nebo pro sport obecně. Předávajícím v této kategorii bude místopředseda okresního výboru ČSTV, pan František Grulich. Dobrý večer. A opět tady budeme mít celkem 3 oceněné funkcionáře. Na 3. místě se umístil funkcionář fotbalu za Sokol Vrahovice, pan Ladislav Dvořáček. Teď se snažím takhle nakouknout do sálu, nevidím, že by někdo se blížil. Nevidíte také. Tak my mu to předáme potom někdy jindy, to nevadí. Na 2. místě se umístila za Malou Kopanou funkcionářka SK Amatér Hluchov, paní Jiřina Kučerová. Jak víte, tak už jsme tady viděli, že chvíli dokonce na podium, takže ona ví přesně, kam si stoupnout a jak převzít cenu. No a počká se tady na dalšího člověka, což je funkcionář, který na 1. místě v kategorii Sport pro všechny za Sokol Čelechovice, Karel Vysloužil. Tak a já jen připomenu ještě paní Jiřině Kučerové, že od roku 1998 je členkou výkonného výboru SK Amatér Hluchov, několik volebních období je také revizorkou
revizorkou okresního svazu rekreačního sportu v Prostějově, revizorkou okresního sdružení ČSTV Prostějov a také členkou výboru Malé Kopané. Pan Karel Vysloužil, ten se věnuje od dětství sportu jako aktivní sportovec, cvičitel a funkcionář, pracoval a pracuje nejen ve vedení mateřské tělovýchovné jednoty, ale v různých funkcích vyšších orgánů, je členem výkonného výboru okresního sdružení ČSTV Prostějov a v letošním roce oslavil významné životní jubileum, takže mu k tomu takhle i trochu gratulujeme. Co se týká pana Ladislava Dvořáčka, který tady zatím tady není, tak já jim připomenu, že fotbal začínal hrát v žácích Sokola Prahovice, ale ze zdravotních důvodů musel aktivní činnost ukončit. Po dovršení 18 let začal pracovat v řadě funkcí v oddíle Kopané Sokola Prahovice, od vedoucího A-mužstva, přes sekretáře, místopředsedu, předsedu oddílu Kopané a tak dále, a tak dále. Těch úspěchů za ním, byť ne na poli čistě sportovním, ale funkcionářském, je hodně. Takže mu tak trošku na dálku také gratulujeme. Potlesk pro 3 nejlepší funkcionáře Ladislava Dvořáčka, Jiřinu Kučerovou a Karla Vysloužila. Děkujeme a děkujeme i předávajícímu místopředsedovi okresního výboru ČSTV, panu Františku Krulichovi. Tak, tohle to bylo takové rychlé, ale doufám, že ten výčet už teďka nechcete poslouchat zase třeba zpěv. S tím, že v tuto chvíli se přijde dáma, která mimo zpěvu dělá také herectví, x dalších jiných činností, které se týkají umění, tedy ty umělecké činnosti, jak právě zpěv a herectví do toho patří, ale podobně jako předcházející člověk tady na pódiu, tedy Zoran Gajič, který hrál fotbal, tak tahleta dáma má také ke sportu velmi blízko, a to ke sportu motoristickému, protože se věnuje rally. Ti z vás, kteří čtou takové ty společenské rubriky, tak už asi tuší, o koho se jedná. V tuto chvíli tady přichází zpívat svou první píseň Olga Lovnová. Maybe this time
Tak to byla Olga Vodová. Neslyšeli jsme ji tady naposledy, protože ještě jednu píseň nám zaspívá do konce z její vlastní tvorby. Pojďme na vyhlášení další kategorie. Kategorie Masters. Jdeme na vyhlášení tedy kategorie Masters. Předávající bude senátorka Senátu Parlamentu České republiky paní Božena Sekaninová. A možná poprosím jít za ten mikrofon, jak tím začneme, protože na ní mám jenom takovou otázku jednu, která se týká jejího vztahu ke sportu a na který sport má čas a který třeba sama nejraději provádí. Tak, já mám ráda všechny sporty, protože jsou spojeny s pohybem a s dobrou atmosférou. Osobně jsem hrála závodně volejbal a když mám čas, a teď to bude 22. prosince, pořádám turnaj vánoční, takže teď si zahraju. Ale jinak ten čas moc nemám. Jinak miluju lyže, běžky, kolečkový brusle. Ale ten čas. No, není to jednoduché. Děkujeme, pojďte se takhle ke mně, protože tady budeme mít opět 3 oceněné v kategorii Masters. Uvidíme, jestli tady budou všichni 3. Na 3. místě se umístil za tým OP Prostějov v kategorii Sport pro všechny pan Milan Tesárek. Když se bude přicházet, tak připomenu, že dlouholetým aktivním cvičencem a cvičitelem mužských složek sportu pro všechny, je cvičitelem 3. třídy sportovní gymnastiky a v současnosti se věnuje hlavně seniorům jako cvičenec i cvičitel. Zůstane tady s námi na pódiu, aby měl společnou fotografii s tím, kdo skončil na 2. místě, a to je opět Sport pro všechny, SK Prostějov, paní Zdena Prečanová. Větší dálky, tady toho sálu samozřejmě, je dlouholetá aktivní cvičenka, cvičitelka mladších žáků, v současné době aktivní cvičenka, cvičitelka seniorek sportu pro všechny a je cvičitelkou 3. třídy rytmické gymnastiky. Tak, tady máme. A na prvním místě v této kategorii se umístil atlet za AC Prostějov pan Alois Balcařík. Všichni si potkají na pódiu, tím, co přichází, tak přečtu pár jeho úspěchů, je fakt hodně. A je to docela dlouhé čtení. Na mistrovství Evropy má 2. místo v chůzi na 20 km v kategorii M85, což také mnohé naznačuje. 3. místo na 5 km opět v té kategorii M85. 3. místo na českém mistrovství na 20 km. Medailový úspěch na největší mezinárodní atletické akci v roce 2012. Z početné 245 členné české výpravy dosáhla 2. nejvyššího počtu medailí, má celkem tedy 3 medaile. Dlouhodobě úspěšný reprezentant České republiky na mistrovství světa a mistrovství Evropy. Od roku 1998 získal celkem 4 zlaté, 8 stříbrných a 3 bronzové medaile. Doufám, že jsem řekl správně celý ten výčet a doufám, že pan Alois Balcařík ještě nějaké medaile přidá v těch dalších kategoriích. Potlesk pro 3 nejlepší, tedy pro Milana Tesárka, Zdenu Prečanovou a Aloise Balcaříka. Děkujeme. A děkujeme také paní senátorce Parlamentu České republiky, paní Boženě Sekaninové. Tak, nebo ještě společné foto tam bude nějaké. To už bylo tedy společné foto. A můžete jim ještě tleskat takhle do kroku, protože jsou to všichni cvičitelé, cvičenci, chodci, případně pana Aloise Balcaříka. Tak, to byla kategorie Masters. A jdeme na vyhlášení další kategorie. Kategorie trenér. Opět, co by byli sportovci bez svých trenérů, kteří jim mnohdy dobře radí a sportovci jim neposlouchají. Pokud poslouchají a trenéři jim dobře radí, tak pak jsou zatím pěkné výsledky. Předávajícím za spolupořadatele této akce, tedy Dekaro RNG, bude pan Petr Maričič. Večer. A opět tady máme celkem 3 trenéry, kteří budou oceněni. Na 3. místě se umístil trenér letního hokeje LHK Jestřáby Prostějov pan Petr Zachar. Tak připomínám, že to je
dlouholetý zkušený úspěšný trenér letního hokeje pod jeho vedením dosahují muži v posledních letech velmi dobrých výsledků a umístění ve druhé lize. Tak, už ho tady máme na pódiu, a tím, co mu bude gratulováno, tak rovnou pozvu dalšího, a to je na druhém místě trenér fotbalu, tedy kopané za Sokol Čechovice, pan Jaroslav Liška. Připomenu, že s fotbalem začal v 6 letech, Sokol Lipová prošel v tomto oddíle všechny věkové kategorie, byl vybrán jako talent Prdovice v roce 1986. Od roku 1982 pracuje jako trenér mládeže, má tam úspěchy na krajské úrovni i v okresním fotbalovém svaze Prostějov. Dvakrát se svým týmem má vítězství v okresním přeboru dorostu s týmem SK Lipova, jedenkrát vítězství okresního přeboru starších žáků, jinak v roce 2012 s týmem TJ Sokol Čechovice, kde působí jako šéf trenér mládeže, má vítězství v krajském přeboru žákovské soutěži. Doufáme, že tam budou nějací talenti, kteří jednou budou reprezentovat Českou republiku. Tak a ještě jednoho trenéra tady máme, tedy na prvním místě trenérka krasojízdy, stavební stroje Němčice, paní Eva Přibylová. Připomenu, že jsme tady měli Adelu Přibylovou, počítám, že to asi bude dcera, kterou paní Eva Přibylová trénuje. Má na starosti 14 krasojezdců, jednotlivců a 3 krasojezdecké dvojice. V minulosti dovedla 40 děvčat k titulu mistryň světa. Sama na kole jezdila, dosáhla vynikajících výsledků na mistrovství Evropy a vedle trenérské činnosti se věnuje také rozhodování soutěží na všech úrovních. Tak a já bych poprosil paní Přibylovou, že tady jediná dáma, že vyšla k mikrofonu. Když jsme tady předtím měli Adélu Přibylovou, je to tedy asi příbuzenský nějaký vztah, že jo? Dcera? Dcera, tak jsem se to trefil. S tím, že teď, co se týká krasojízdy, víme, že krasojízda je vlastně taková jízda na kole, ono není jednoduché se normálně udržet na kole, a pak ještě, když člověk musí jezdit takové ty osmičky, obloučky, různě stát na sedle, na řídítkách a na podobných věcech. Jak se tohle to dá naučit? A jak dlouho to trvá, než člověk se už třeba odváží k tomu, že si vyleze na tu štangli nebo na řídítka třeba nohou? Záleží na tím, jak je ten žák šikovný. Každému to trvá jinak, jinší dobu a taky jakou má trpělivost. Když jsou tam nějaké pády asi, že na začátku, než to člověk umí, tak neodradí to mnoho lidí, když takhle padají jako svíčky, protože to kolo je asi takhle vysoké, že jo? U těch asi menších dětí menší, že jo? Ale u těch normálně vysoké docela. Závodník se musí naučit i padat. Jako padat správně, aby se mu nic nestalo, aby ho to nebolelo. Kolik v České republice se této disciplíně věnuje lidí, tak přibližně, a víme, že tady na Prostějovsku je to 14 krasojezdců a 3 krasojezdecké dvojice, takže docela slušný počet. To je z našeho oddílu, jinak nás je velice málo, tento sport je velmi málo podporovaný. Já bych typovala tak do 10 oddílů. Můžeme tady, když tak udělat potom nábor nějaký, zeptat se třeba, kdo umí jezdit na kole, ať zvedne ruku. A musí být teda mladší, protože bylo, jak se tady říkala paní Přibylová, je třeba to učit od dětství, no, takže mladší, dejme tomu tak 10 let, nebo starší berete taky? Můžou být i 6 lety. I 6 let, no, tak 6 letí, kteří umí jezdit na kole, ať zvednou ruku, a potom paní Přibylová si je vezme do svého oddílu. Potlesk pro 3 nejlepší trenéry, tedy pro Petra Zachara, Jaroslava Lišku a paní Evu Přibylovou. Děkujeme. Děkujeme teď předávající panu Petru Maričičovi, děkujeme za spolupořadatele Dekaru a RNG. Tak a půjdeme k vyhlášení další kategorie. Kategorie sportovní hvězda deníku. Velmi specifická kategorie, protože o ní nerozhodují ani funkcionáři, ani trenéři, ani ti, kteří se sportu věnují obecně, ale vlastně oni rozhodují čtenáři deníku. Mohou to být dokonce i lidé, kteří se na sport nekoukají, neznají ho, dokonce třeba sport ani nemají rádi, ale prostě třeba se jim líbí ten, který člověk, že ho znají jako skvělého souseda, nebo se jim líbí vzhledově, nebo nějaký povahově, takže ti všichni mohou rozhodovat o tom, kdo se stane sportovní hvězdou deníku. Já počítám, že prostě deník čtou jenom všichni sportovci a sportovní fandové. Předávajícím v této kategorii bude sportovní redaktor deníku, pan Jiří Fischara.
mikrofonu, protože vy už to jméno znáte. Já ho teda znám taky, protože jste mi ho nadiktoval. Těsně nedávno se tedy rozhodlo o tom, kdo je tou sportovní hvězdou deníku. Byl to také váš typ, anebo jste doufal, že to bude třeba někdo jiný, koho vy jako sport milující člověk máte rád, a nebo že máte rád třeba nějaký sport a zástupce tohle sportu je tím nejlepším. No, zkuste. To se asi nesluší, abych říkal, koho jsem já typoval, nebo netypoval, ale ten vítěz je určitě překvapivý. Je to překvapivé, no? Pro mě teda osobně ano. No, tak aby sám jaký sport ještě děláte, rychlosti, abychom věděli, kterou máte nejblíž, a víme, jaké články teda píšete. Nejblíž asi fotbal. Fotbal. Tak dobře, děkuji, pojďte takhle ke mně, sem. A vítězem kategorie sportovní hvězda deníku se stává zápasník za Sokol Čechovice Tomáš Rais. Tomáš Rais dostává speciální plaketu, dokonce to mají tady v okolí, s tím, že je mistrem republiky v zápase, on to tak potvrdí, a nebo rovnou přijde k mikrofonu, pak se ještě vyfotíte společně s panem Jiří Fischelou, toho se nebojte. Tak, a v jaké váhové kategorii děláte zápas, protože ta váha se mění, vy jste ještě mladý, takže já to znám, po 30 to jde nahoru, tam ještě tolik není, ale ono to taky přijde, nebojte se. Tak zatím je to 66 kg. Do 66 kg. Výborně. A jste mistrem republiky. Kdo je vaším vzorem? Vím, že třeba v České republice nebo v Československu dříve byli i dokonce olympijští vítězové nebo medailisté z olympijských her v 70. letech, myslím. Tak teď je to Marek Švec, což je vlastně nejúspěšnější český zápasník. A z těch třeba cizinců? Nemáte nikoho. Budeme vám držet palce, abyste se dostal jednou na olympijské hry. Ty v Riu, myslím, nestihnete ještě asi, ale třeba ty další, o kterých se bude rozhodovat. Kam byste se tak rád podíval na světě? Nějakou zemi, řekněte? Tak nevím, asi někam do Ameriky přes oceán. Jo, tak doufejme, že jednou některé ty olympijské hry budou ve Spojených státech amerických. Pojďte ještě takhle sem doprostřed, abyste měli společné foto se sportovním redaktorem deníku, panem Fischerou, který o vás bude určitě psát. Dobře. Budeme vám držet palce. Tomáš Rais, sportovní hvězda deníku. A také samozřejmě pan Jiří Fischera, sportovní redaktor deníku, jehož články čtete třeba i právě v Prostějovském deníku. Tak pojďme na vyhlášení další kategorie. Kategorie kolektiv dospělých. Dnes jsme začínali kolektivem mládeže, teď už jsme u kolektivu dospělých. Předávajícím bude zástupce Českou spořitelů, tedy za jednoho z hlavního partnera celého projektu, muž, který zastupuje komunální financování v České spořitelně, pan Martin Vávra. A také jeho poprosím, aby přišel k mikrofonu. S tím, že my už tady máme plno oceněných sportovců Prostějovska za rok 2012. Mě zajímá, když jsme tady viděli ty vaše sportovce, jestli to jsou zároveň třeba i vaši klienti nebo ti, které podporujete, protože Česká spořitelna podporuje nejen vyhlašování, ale především i ty sportovní akce. Dobrý večer, já bych především chtěl pogratulovat všem oceněním, které dnes obdrželi své ceny za tento sportovní rok. A co se týče vaší otázky, naše škála podpory sportu je široká, zaměřujeme se hlavně na mládežnický sport, ale tak samozřejmě nejvíc viditelný, mediálně viditelný jsou například naši fotbalisti, reprezentanti, kteří byli úspěšní na mistrovství Evropy v Polsku a na Ukrajině. Dále jsme partnerem Českého atletického svazu, že naši atleti nám udělali určitě radost všem na olympiádě v Londýně, na mistrovství Evropy. To už se zapamatuju, přesně bylo, myslím, že to bylo na severu Evropy, myslím, že. A samozřejmě další akci, které podporujeme pro jako širokou veřejnost, je akce Kolo pro život, což jsou závody na horských kolech. A dále jsme partnerem i Českého tenisového svazu, což si myslím, že prostě tenisem určitě má hodně co společného. Pokrýváte tady téměř veškerou škálu sportu, jinak podobně, jak jsem se ptal ostatních předávajících, jaký je jejich vztah ke sportu a který sport mají nejraději? Ať tam se něco taky prozradíte. Tak já
jsem přešel od rychlostní kanoistiky přes squash a dneska už cyklistika, to je takový pro mě už nejpohodlnější. To znamená kolo pro život. Já jsem tu Robert Baklář vždycky říkal kolo o život, že to je občas, ale kolo pro život taky to jezdíte. Kolo o život už taky to bylo, už taky nějaká operace musela být. Budeme držet palce, aby vám to vycházelo, abyste to zvládal. Pojďte sem ke mně a půjdeme na vyhlášení tady těch 3 nejlepších týmů, nebo vlastně 6, protože opět je tady kategorie kolektiv dospělých nižší a vyšší. Začínáme nižším. Na 3. místě se umístilo družstvo mužů ve stolním tenise TJ Sokol Ondratice. Tady u těch týmů se vyhlašuje to vždycky po jednom, protože nevím, jestli třeba nepřijde úplně celý tým, anebo jenom přijde zástupce toho týmu, takže tentokrát tady máme vlastně jen jednoho zástupce týmu stolního tenistů TJ Sokol Ondratice. Připomenu, že mají 4. místo v krajském přeboru 1 a v závěru soutěže bojovali o postupové pozice. Tak budeme držet palce, aby jim to vycházelo i nadále. Tak a můžeme zde zatleskat družstvu mužů TJ Sokol Ondratice, družstvu stolních tenistů. Tak si můžete jít se mnou, pokud přijde hodně lidí z toho dalšího týmu, tak abyste se tady vešli na pódium. Jo, jsou tam, proč nepřišli všichni? Pojďte, jo, oni přijde ještě samostatně, dobře. No, tak tady zůstaňte s náma. Na 2. místě se umístilo družstvo mužů B ve fotbale 1. SK Prostějov. A klidně, když jsou ta družstva, můžete přicházet v hojném počtu, ať se to tady vyzkoušíte, pokud přijdete několikrát, tak nám to samozřejmě nevadí. Tak, jinak družstvo mužů B, 1. SK Prostějov v sezóně 2011-2012 postoupilo ze 3. třídy z Prostějov do okresního přeboru Prostějovska s velkým bodovým náskokem. Po podzimní části okresního přeboru jsou opět na 1. místě se 4bodovým náskokem před 2. Hvozdem. Takže gratulujeme a doufáme, že takhle budeme pokračovat. Můžeme tady zatleskat, pánové tady zůstanou stále. No a v kategorii kolektiv dospělých nižších máme též vítěze, jsou to fotbalisté, družstvo mužů A, TJ Sokol Určice. Tak tentokrát přichází 2 zástupci, tak se to přece jenom tady začíná plnit, což je dobře. Družstvo mužů A, TJ Sokol Určice v sezóně 2011-2012 umístili na 2. místě s 61 body za suverénními hranicemi v krajském přeboru. V podzimní části 2012-2013 zatím ještě neprohráli s bilancí 12 výher a 3 remíz. Jsou na 1. místě s 10bodovým náskokem na průběžné tabulky krajského přeboru. V jarní části budou bojovat o postup do divizních soutěží, takže také jim budeme držet palce. Potles pro všechny týmy, tedy družstvo mužů TJ Sokol Ondratice, družstvo mužů SK Prostějov a družstvo mužů TJ Sokol Určice. Předávající tady zůstane se mnou, protože budeme mít ještě tedy další 3 družstva, která sem přijdou nebo pošlou alespoň své zástupce. Jsme tedy u kategorie dospělých vyšší. Na 3. místě se umístilo družstvo mužů boxerů DTJ Prostějov. Já musím zmínit zásadní úspěch na mistrovství České republiky, mají 3. místo v extralize, jinak dlouhodobě úspěšně právě reprezentují box a mají tam reprezentanty boxu, tedy tohoto boxu DTJ Prostějov. Klidně tady zůstaňte. Na 2. místě se umístilo družstvo žen R4 a R6 OP Prostějov v raftingu. Je to sice družstvo žen, ale přichází zástupce jako muž, takže si pak zjistíme, může se mezi ním připravit na nějaké otázky, pak si zjistíme, co tady s těmi ženami je, že přichází za ní muž. No a kolektivek dospělých na 1. místě se umístili basketbalisté BK Prostějov družstvo mužů.
Jejich největším úspěchem tady v té minulé sezóně je druhé místo v NBL Matony. Dlouhodobě úspěšně propagují prostějovskou košíkovou nebo basketbal, většinou bojují podle mě asi proti Nymburku, kde také se basket hraje velmi dobře, ale VK Prostějov je prostě takový ten tradiční tým v české nejvyšší soutěži NBL. Takže doufejme, že podobné výsledky budou. Poprosím zástupce za družstvo žen R4 a R6, což je tedy raftingový zástupce, aby nám nejprve řekl, kde jsou ty ženy, které si sem měly přijít pro ocenění, jestli třeba netrénují. Tak naše ženy, když obhajují titul mistryně, absolutní mistryně světa z Kostariky, tak nemohou si dovolit nějakým způsobem lelkovat, takže jsou teďka na soustředění. Tento titul budou obhajovat příště na Novém Zélandu. Počítám, že jsou na soustředění někde v teple, tak abychom jim mohli závidět. No, ono to tak jednoduché není, protože ten závod je v listopadu na Novém Zélandu a tam to je vlastně u nás, dá se říct, konec dubna, takže může být úplně stejné počasí, sám jsem to zažil, že v březnu sněžilo. Takže holky jsou teďka v Jeseníkách, využívají poslední možnost, že tam ještě někde teče voda, která nezmrzla a samozřejmě běžky. Tak teď už jí závidět opravdu nemusíme. Děkuji za vysvětlení. Potlesk pro 3 nejlepší týmy, tady je regionu dospělí vyšší, tedy je prostě boxery, družstvo žen na 4 a 6, tedy raftařky a také basketbalisty BK, prostě družstvo mužů. Ano, děkujeme. Děkujeme též předávajícímu, kterým byl už zástupce komunálního financování za Českou spořitelnu, pan Martin Vávra. My jsme zjistili, že také má rád ty sporty, především teď cyklistiku, jak říkal, když jezdí závody pro život. Mimochodem Česká spořitelna též podporuje. Tak v tuto chvíli tady za sebou máme další kategorii a přichází na řadu další část doprovodného programu. Už jsme tady měli fotbalistů, viděli jste, nebo slyšeli jste, jak hrál, zpíval, bylo to ze Zora. Teď budete moci také si trošku vlastně vzpomenout na tuhletu píseň, i když bude v takové netradiční verzi. Ti z vás, kteří to znají třeba v tom jiném jazyce, tak si mohou tak jako podrukovat. A ti, co to znají v tomto jazyce, ve kterém to bude zpívat, tak taky se můžou zpívat. Tak přichází tedy se svou druhou písní Zoran Gajić. Dobrý večer ještě mnohokrát. Tak teď vám zahrajem něco speciálně pro vás. Speciálně.
tady v tomto vydání se jmenuje A mi maniera. Slyšeli jsme to tam několikrát, ale Maja je krásná píseň, já ji mám jako nejoblíbenější, tohle jsem slyšel poprvé vlastně tady během té zkoušky, taky se mi to líbí. Tak pojďme na vyhlášení další kategorie. Kategorie jednotlivec dospělý. Ano, už jsme u, dá se říct, téměř poslední kategorie. Tady máme zase takové ty dvě části, jednotlivci dospělí nižší, jednotlivci dospělí vyšší. S tím, že taková zajímavost je, že v tom nižším budou pouze dva ocenění. Druhé, první místo, i to je ale příjemné. Předávajícím bude generální manažer produkce, tedy produkční firmy Decaro RNG, pan Roman Šimon. Takže tady máme. A půjdeme tedy na druhé a první místo. Na druhém místě v této kategorii se umístil stolní tenista za Sokol Ondrakice pan Zdeněk Brátel. Zatímco se bude přicházet, tak já jen připomenu v rychlosti jeho úspěchy. V krajském přeboru skončil na 6. místě v žebříčku jednotlivců. Má úspěšnost 77%, i když teď už to určitě bude tak přes 80, ne? Že pojďte takhle do prostředka, ať vám tady může pan Roman Šimon předat plaketku a zůstaňte, protože tady vás doplní ještě další oceněný sportovec, nebo spíše sportovkyně, jak to správně přichýlil. Je to stolní tenistka za Sokol Ondrakice paní Dagmar Benešová. Že bude gratulovat, tak připomínám, že v krajském přeboru má druhé místo ve dvouhrách, první místo ve čtyřhře, v žebříčku žen je na 10. místě. V kraji má 100% úspěšnost v divizi žen Olomouckého kraje. Tak doufejme, že takhle to bude i nadále. Jste tady pouze dva, druhé, první místo, ale velmi vám gratulujeme. Potlesk pro Zdeňka Vrátela a Dagmar Benešovou. A děkujeme také předávajícím generálním manažerovi společnosti Decaro RNG panu Romanu Šimonovi, tady produkční firmy, která spolupořádá tuto dnešní akci a vyhlášení sportovců okresu po celé republice. Půjdeme na jednotlivce dospělí vyšší, to znamená asi takovou tu poslední část a předávající tady budeme mít celkem dva. Tím prvním předávajícím je šéfredaktor deníku Prostřední a východní Baru, pan Martin Nevěl. A společně s ním bude předávat určitě vysvětlení na začátku, tedy primátor města Prostějov pan Miroslav Pišťák. Jo, přicházím tady odsud, já jsem už hledal v publiku, že odsud přijdete. Tak vás poprosím, pane šéfredaktore, abyste přišel k mikrofonu. Pana primátora si necháme na závěr, aby zase řekl závěrečné slovo. Na tom se taky připraví. Tak Martin Nevěl, také otázka stejná na vás. K jakému sportu máte nejblíž, který třeba nejraději třeba sledujete v televizi? Dobrý večer vám všem. V televizi sleduju rád téměř každý sport a protože momentálně mám asi lepšího synka, tak trénuju sporty, jako je přebalování a hod počuranou plínkou do koše a podobně. Dostáváte, počítáme za to nějaké ocenění od své manželky? Ano, velmi výrazné. Dobře, tak to nebudeme dál rozmazávat, zvlášť ty plínky, to bude se úplně ono. Pojďte tady sem ke mně s tím, že tady máme tady 3 oceněné sportovce kategorie jednotlivců dospělých vyšší. Tím třetím je muž, který hraje kulečník za Kulečník Prostějov, pan Martin Dostál. Co se přichází, tak připomenu jeho výsledky v průběhu této sezóny, asi tohoto roku. Na mistrovství České republiky skončil na 2. místě v kvartách. V Havířově dlouhodobé úspěchy má také v kulečníkovém sportu obecně, ale my tady vyhlašujeme pochopitelně za rok 2012 především. Tak pana primátora květinu a gratulaci. Zůstaňte tady uprostřed. Pane šéfredaktore, pojďte takhle sem ke mně, ať mohu sportovci stát uprostřed, vy pak si stoupnete kolem nich z druhé strany. Na druhém místě v této kategorii se umístil fotbalista první SK Prostějov, pan Tomáš Michálek. A někdy většinou takového kategorii je odchovancem prostějovského fotbalu.
prošel prostějovským fotbalem v mládežnickém věku, kluby Sigmy Olomouc, Jihlavy, v dospělém věku se objevil v TSF Uničova, Vyškova, Protivanova. A v letošním roce se vrátil zpátky do svého mateřského klubu v Prostějově, v minulém ročníku nastřelil v Moravskoslezské divizi celkem 12 branek a byl nejlepším prostějovským střelcem. V současném ročníku Moravskoslezské fotbalové ligy má po podzimní části soutěže na svém kontě také již 12 branek a patří mezi absolutní špičku elitních kanonýrů. Tady druhý muž Tomáš Machálek. A ještě tady v dvojici doplní další oceněný, a to muž, který hraje lední hokej za LHK Jestřábě Prostějov a je teď na prvním místě v kategorii jednotlivců dospělých vyšších, což je Michal Černý. Michal Černý dlouhodobě úspěšně reprezentuje prostějovský hokej, patří k oporám kolektivu, až získá ocenění, taky pošlo hned k mikrofonu. Rovnou, jo, tak ještě tohle ruku s ostatními. A rovnou prosím přijděte tam k mikrofonu na druhou stranu. My jsme tam vlastně, když jsme vyhlašovali LHK Jestřábě Prostějov, víme, že hrají, myslím, druhou národní ligu, je to tak? Tak řekněte za prvé, určitě vás tady všichni znají, ale tak pro mě, alespoň na jaké pozici hrajete, to je první otázka. Hraju útoku na pravém křídle. Na pravém křídle. To se nemusí vracet, takže to je dobrý, že prostě... Přesně tak, čekáme předu jenom, co se ke mně odrazí a dorážíte to do prázdně. Tak úplně ideální. Každopádně, vy jako hokejista tady určitě sledujete, jak teď v extralize válí hráči z NHL, případně jsou tam další hráči, sledujete asi KHL, že jo? Tam třeba budou nějací vaši kamarádi. S jakými hráči byste si rád zahrál v týmu? To je vlastně trošku směrem k manažerům prostějovského hokeje, aby věděli, koho koupit. Tak já myslím, že já už to mám všechno za sebou, ta kariéra už je u konce. Já už jsem si s těma hráčima s některýma zahrál a jsem spokojený s tím. Koho byste chtěl na centru? Teďka třeba tady v týmu. Já teda chápu, že váš centr tam nahrává, jak to jenom jde, jak jsem říkal, dorážíte pouze puky do prázdné, ale kdyby náhodou třeba onemocněl, nebo se mu nechtělo hrát, tak koho byste tam bral na centra? Tak můj vzorem byl vždycky Vajnek Věcky. Tak toho bych určitě... Ten už to má taky za sebou, že jo? Dobře, budeme vám držet palce, zvládáte tu kariéru i třeba s prací nějakou, nebo se věnujete jenom hokeji a už jako rentier si chodíte zaprosit na stadion? Ne, teď už musím vypracovat k tomu. Budeme vám držet palce, aby se vám dařilo nejen v práci, ale také ve sportu. Michal Černý. Teď prosím oba, třeba se došlo třeba z jedné strany a druhé z druhé strany, pojďte trošku víc dopředu, všichni dopředu, ať je na vás pořádně vidět, ať se může udělat pěkné foto. Být trošku tak jako nastavené, že to není tak úplně přirozené, ale to nevadí. A děkuji v tuto chvíli vlastně sportovcům a panu šéfredaktorovi a pan redaktor tady zůstane ještě se mnou. Takže potlesk pro Martina Dostála, Tomáše Machálka a Michala Černého. Děkuji šéfredaktorovi, děkuji prostředí a rozumí kolegovi Martinu Zavělovi a pana primátora podobně, jako to dělá Jacques Roch při olympijských hrách, tak poprosím o takové jeho zakončení, pak budete ještě já a pak ještě jedno takové zpěvecké zakončení. Co já na závěr můžu říct? Blahopřeju všem, kteří to ocenění dostali, celá určitě si ho zasloužili. Děkuju všem, kteří pomáhali k tomu, aby takoví úspěšní sportovci na Prostějovsku i ve městě Prostějově byli a nezbývá než věřit, že jim zůstane chuť do té činnosti, protože někdy ty podmínky pro sport nejsou úplně nejoptimálnější, ale věřme tomu, že se snad začne blízkat na lepší časy, aspoň trošku. Takže ještě jednou, dámy a pánové, vy všichni, kteří jste se o takové výsledky zasloužili, si zasloužíte naše velké poděkování a ještě jednou velký potlesk. Já jsem očekával, že dostanu nějakou osobní otázku. Jo takhle, dobře, takže jako všem ostatním, k jakému sportu se věnujete, jaký máte nejraději? Já se teď momentálně nevěnuju žádnému sportu, nikdy jsem se systematicky žádnému sportu
nevěnoval, trošičku jsem inklinoval k těžké atletice, ale nicméně někdy před 8 lety, když jsem byl v Lázních a podroboval jsem se každý den masáži, tak když ta paní, která mě masírovala, dávala mě pěkně teda zabrat, se probírala mými zády, tak říkala, vy jste musel dělat nějaké sport. Já říkám, proč? No říká, na těch zádech je to vidět. Nechtěl jsem jí kazit radost, ale to bylo dáno tím, a já to teď řeknu trochu s nadsázkou. Já jsem řadu let pracoval jako hlavač kamene po roce 1969 a jako dělník rezení Bystřín a tam přece jenom ta fyzička byla potřeba, takže jsem uvedl takovou zkušenou dámu, která mě masírovala, určitě masážovala desítky a stovky jiných mobil, protože si myslela, že jsem skutečně třeba házal kladivem nebo něco takového. Na těch zádech to ještě dneska, i přitom, jak už mám mírně podivnou postavu, pořád ještě postavě. Já myslím, že to byly nějaké starosti, že ji máte hodně a proto ta záda to... A také, když jste říkal, že jste lámal kámen, to znamená tím kladivem, jste se taky musel umět pohánět. Já se s tím neházel, že asi. Já tak jako... Určitě ano. Děkuji. Primátor města Prostějov, pan Miroslav Piška. Dívám se na hodinky, jestli stíháme závěrku z Prostějovského deníku stíháme, dokonce jsme trošku napřed, že jo? Tak můžeme tady klidně tak půl hodiny se koukat na sebe a čekat, jestli pak to zase stihnou oni. Ne, nebudu vás zdržovat s tím, že jsme prošli veškeré kategorie, viděli jsme oceněné, budeme jim blahopřát. Doufáme v to, že se tady s nimi potkáme třeba i v tom příštím roce, s některými z nich, s tím, že i s těmi ostatními, kteří nebudou oceněni, že sem alespoň přijdou. Přichází závěr dnešního večera, já vám děkuju za pozornost i za to, že jste se doufám trošku bavili. A na řadu přichází opět píseň, opět můžete zpívat s naší zpěvačkou, protože tu píseň asi budete znát, v hitparádách je hodně vysoko, slyšíte ji skoro odevšad. Autorka a zpěvačka písně je Olga Lounová a já vám přeju pěkný večer. A samozřejmě přeji hodně štěstí, krásný Vánoce, mějte se nádherně. Myšlenka cílem a cíl startem. Od startu vyrazíš a nevíš kam. Míříme spolu, nejprve dolů a pak víš kam. Nejvyšším touhám, co jsou nám vším. Da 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 da.
Patří vám.